dnešním Petsimátorix videu se mi podařilo půjčit Titanic Hypomelona. A to, co všechno jsme s ním dělali, se dozvíte v tomhle videu. Tak, tady je Fedo, to je týpek, který mi ty Titaniky půjčí. Už si sledujte, Fedo má 96 trilionů rep value, což je absolutně insane. No a já mu jdu poslat trade, že jo? Tak, má tam trade. Ukaž toho Hypomelona, tady je Hypomelon. Už si sledujte, jaký hashtag má ten Hypomelon. Hashtag 69, to jaký je štěstí, kámo. OK, Fedo dal ready a máme ho tady, takže jdeme dát taky ready. Je teda jenom na půjčení, bohužel. Schválně jsem napsal Fedovi a zeptal jsem se ho, jakou hodnotu má Hypomelon. To by mě reálně zajímalo, protože když se podíváme na Cosmic Values, tak Hypomelon má hoši hodnotu 24 trilionů gemů, což je stejně jako Titanic Blobfish. Takže Blobfish a Hypomelon jsou dva nejdražší Titanicové, co ve hře momentálně jsou. Pokud by má třeba ještě někdo v Rainbow variantě, tak ta hodnota podle mě bude třeba jako 60 trilionů gem. Takže si myslím, že je to fakt hustý a já už ho tady mám v inventáři. Mám ho teda loklý, já se ho odloknu, protože zkusíme, třeba mi někdo nabídne nějaký dobrý trade a jdu si ho poprvé equipnout. Sledujte, jak vypadá. Za mě to je fakt velký flex ho mít. A co je na něm hustý, tak když na něj kliknete, tak nebudete na něm, ale budete v jeho puse. Což je, kámo, zase prostě originální věc. Něco jako má třeba tahle Titanic hologram ketka, protože taky nejste na ní, ale jste v ní, ale u toho Hypomelona podle mě to je ještě víc hustý. No a já, kámo, mám docela Hypomelon armádu, ale exkluzivek bohužel. Takže já si tady vyberu všechny mý Hypomelony a uděláme si úplně totální Hypomelon armádu, huši. Tak jo, vybíráme z banky, paráda, a vezmeme si Hypomelona, Titanika a doplníme to všema ostatníma těmahle exkluzivkama. Paráda, máme to už a sledujte, jak to vypadá, kámo, prostě 22 Hypomelon. No a co je také zajímavý, je, že Hypomelona jsem nikdy v inventáři neměl, takže mi ho to krásně přidalo tady do indexu. A jediný Titanic, co mi chybí momentálně v indexu, je Titanic Mystic Corgi. No a já mám 8 trilionů gemů, takže je dost možný, že teďko nějak vejdu do Trading Plazy, tak si ho třeba pořídíme. Jdeme se podívat na profesionální Trading Plazu a jo, jsem zvědavý, co mi za Hypomelon na lidi nabídnou, a nebo jestli koupíme novýho Titanika do sbírky. No a jak tak koukám, tak to teda není nic extra. Hele, nový Hypomelon vajíčko za 70 miliard, to je strašný přepal, kámo. A jako musím říct, že nic extra zajímavý tady neprodává, i když tohle je zajímavý, ale jako všechno je tady strašně přepálený, hoši, ty ceny jsou fakt jako extrémně drahé. A tohle 300 miliard nemá hodnotu ani za nic. I když to je hashtag 98, tak to takovou hodnotu podle mě nemá. Kámo, jako docela bídná Trading Plaza. Já se ale zapnu trady. Třeba mi někdo dá nějaký dobrý trade na Titanic Hypomelona. Denis mi poslal trade, tak jo, kámo. Denisy, co mi nabídneš za Titanic Hypomelona? Ok, už tady dává huge. No, jako by, hele, aby mi kámo dal 24 trilionů v huge, tak to bych se musel dát fakt hodně už. A tady to je teda offer, co mi týpek dává. Jako, hele, tohle by byl pro mě lůst třeba tak 23,5 trilionů, jako reálně. Týpek dal ready, kámo, Denisy, to nemyslíš vážně. Jako, tohle to fakt není dobrý trade. Hele, Quickson poslal trade, tak schválně. Zakliknu tam Hypomelona, napíšu mu offer 26 miliard gemů. A to je jako všechno. Kámo, hele, Quickson je sorry, ale za 26 miliard jako neberu. Tady máme další trade, tak co nabídne ten Leborec. Ok, má tady Rainbow Pumpkin. Že bys mě od něho odkoupili? Podle mě asi nemá offer za Titanic Hypomelona. How? Lol, a se ptá jak. Ptá se, abych mu dal offer za tohohle huge. Tak hele, dám mu offer 130 miliard, kámo. Co na to říkáš? 130 miliard za Rainbow Huge Pumpkin Cat. Já se podívám na Cosmic, jakou má hodnotu. Na Cosmic má hodnotu 160 miliard. Že mám přidat? OK, tak já přidám, kámo. Zlatýho Huge Hellroka. OK, odmítl mě, nevadí. Hele, já jsem závislý na otvírání vajíček. Titanic Mystic Corgi je jediný Titanic, co mi chybí v indexu. Otevřeme si tady, že jo, 20 vajíček, hoši, dvakrát to koupím a doufám, že ten Titanic padne, abych ho měl v indexu a zároveň abychom vydělali. Šance na to jsou malý, ale furt tam jsou, takže uvidíme. Hele, jdeme na první osmičku, hoši. Doufám, že tenhle opening nebude špatný. Mám Titanic Hypomelona, ten mi, kámo, musí přidat štěstí. A ještě tady máme, kámo, Hypomelon armádu, takže prosím, Hypomeloni, přineste mi štěstí. A jdeme otvírat prvních 8 exkluzivních vajíček tady. Pome, Titanic Mystic Corgi, pojď, kámo. Doufám, že pane, aspoň huge a... Není tam vůbec nic. Vůbec nic tam není, hoši. Jestli budeme mít dostatek exkluzivek, tak si uděláme i huge tron vajíčko, ale to nevím. Tak pojď, jdeme na dalších 8 a pojď. Titanic, kámo. Mám Hypomelona tady u sebe. Ne, nic. Ach jo. No, co se dá dělat? Ještě nějaký vajíčka máme, že jo? Máme. Už jich je tady fakt málo. Tak otevřeme tady 3 a to poslední se necháme na konec videa, hoši. Pamatujte, že jednou mi Titanic padl úplně z posledního vajíčka, co jsem měl. No, stále tak tři nic nepadlo. Máme aspoň do huge tronů, pety, ukáž, zkusím to sem nahodit, hele. No, možná jako jo, jo, máme, paráda. Tak jo, hoši, 800 robuxů za to vejstneme, ty kokos, rip robuxy zase. Paráda, máme vajco. Ještě předtím si tady vyberu daycare, padne nám tam něco, nic.
peníze, bohužel. Ale 250 000 gemů, to se jako nestratí. Tady někdo otvírá OG Huge Etron vajíčko. Tak víš co, kámo? Já otevřu nový Huge Etron. Aha, to jeho nebylo Huge Etron vajíčko. Aha. No nic, já otvírám svoje Huge Etron vajíčko a doufám, že tam padne, kámo, něco dobrýho. Doufám, že to nebude goblin, ale klepe se to strašně dlouho, se to klepalo, WTF. A pojď, ať to není goblin, ať to není goblin a je to Huge Rainbow Slime, což jakoby dá se, jo. Není to banger, tady týpek píše, že not bad, ale jako nic extra, hoši, nic extra. Každopádně chci poděkovat všem, co si kupujete můj novej Roblox merch, který mám momentálně na sobě, a nebo můj novej reálný merch, který si když tak můžete pořídit na stránce dodomerch.cz, na kterou najdete link dole v popisku pod videem. Děkuji moc, hoši, a tahle trading plaza je fakt jako chaba. Hele, tady máme úplně, kámo, mega starý vajíčko s Titanikem, exkluzivní za 30 miliard, to je předražený. Hele, jdeme zkusit jít do nějaký jiný profesionální trading plazy, snad nám tam hodí nějaký dobrý ofry, za Hypomelona třeba. A co? Kámo, to je úplně stejná trading plaza, proč je to tak mrtvý? Tak jdeme na normální trading plazu. To máme tady? No, prostě klasická normální trading plaza, jako nějaký low hugeové, ale nic jako extra uši. Teďko je 5 hodin odpoledne a ty trading plazy jsou fakt jako strašně chabí, kámo. Jdeme zpátky do profesionální trading plazy. OK, tak to je zajímavý, hoši, sledujte. Huge anime Agony Rainbow dokonce nemá ani rep value. Tady máme toho novýho huge, kámo, který padá z toho quest vajíčka, který ho mi bohužel nepadl, i když jsem těch quest vajíček otvíral víc jak 100. Ale koupíme si tady jedno, třeba tam bude úplný totální štěstí. Otevřeme k tomu i rovnou update hype gift, ale jako myslím si, že nám z toho nic nepadne, je na to fakt malá šance. Z update hype giftu nic a z tohohle vajíčka taky nic. Bohužel, hoši, bohužel. Tady na serveru dokonce ani nikdo jiný nemá Titanika, kámo. Takže jo, tradit s někým třeba Titanic Hypomelona musí být strašně těžký, protože prostě najít lidi, který na něho mají, je hodně těžký, takže jako ve hře v trading plaze to je podle mě nemožný a musíte skrz různý discordy hledat kupce, což je docela složitý, no. Hele, máme tady v inventáři ještě tohle jedno exkluzivní vajíčko, tak se ho jdeme otevřít a třeba nám tam ten Titanic padne. Jdu spamovat štěstí, z Hypomelona jdu spamovat štěstí, ukáž, ne, na to nešlo klikat a padlo nám to nejhorší, kámo, to je karma za to, že jsem na to neklikal štěstí. Neprodává tady někdo normální vajíčko exkluzivní, neprodává, já bych se rád koupil ještě, protože jsem málo klikal, kámo. Kámo, teď jsem projížděl mailbox a Dramik mi tady dal za free Huge Inferno Dominuse, to je blázen. Dramiku, kámo, děkuji moc za Huge. Díky tomu, že mi takhle dáváte Huge za free, můžu dělat lepší videa, zajímavější a zároveň můžu Huge rozdávat i vám třeba na streamech nebo ve videích. Dramiku, děkuji moc. Tady mám ještě od dalších lidí věci za free, ale tohle já vám už nechám, nebudu vám to zbytečně brát. No a já půjdu za Fedem mu vrátit tohohle Titanic Hypomelona. Tak jo, jdeme Fedovi poslat trade a jdeme mu vrátit toho Titanika, abyste to tady na videu viděli, že jsem ho neskemnul a že jsem mu to fakt vrátil, tak to tady radši ukážu. Tak, oba jsme dali ready, načítá se to a paráda, má ho teďko u sebe a sledujte tu armádu těch Titaniků a koukejte, co dokonce Fedo má uši. Rainbow Titanic Hubert, pokud na tohle video dáte víc jak 5000 lajků, tak se pokusím s Fedem domluvit, aby mi do inventáře půjčil všechny jeho Titaniky a díky tomu bychom se v rep value leaderboardě mohli dostat fakt hodně vysoko, takže rozhodně dejte like, tohle je všechno pro tohle video, dejte odběr a mějte se. Ciao.